zkusíme zalétnout nebo zkusíme vypustit a létat s modelem Limit, který už tady máme postavený. Je to model kategorie A3, zhruba metrové rozpětí, hmotnost asi 150 gramů. Je vybaven háčkem pro boční vlek. Zde předvedeme si později a poprosím krásnou asistentku, aby model vypustila. Tak, prosím. Takhle. No. Tak, model nám zatáčí v levé zatáčce, ale to by nemuselo být na škodu. Zkusíme ještě jednou, díky to. Další pokus o vypuštění Limita. Model vypadá, že bude klouzat docela dobře, tak zkusíme vypuštění na šňůr. Když jdeme létat s tím modelem A3 nebo s jakýmkoliv větroněm, tak zkontrolujeme, jestli ten model je v pořádku. Děláme takovou přeletovou prohlídku, vezmeme to takhle zleva, doprava, koukneme, jestli křídlo není protažené někde po tak pořádku, jestli je dobře přidělaná vodorovná ocasní plocha, jestli tam není nějaká chyba. Vidím, že není. To křídlo by mělo být přidělané symetricky. Tady u toho modelu se můžu řídit podle toho středového potahu, tak aby byl prostě symetricky umístěný na té podložce, která drží to křídlo. Tak. Začneme tím, že model zaklouzáme mírným hodem proti větru, že to mírně dolů. Já to zkusím dneska trochu foukat, tak nevím, jak to dopadne. Fouká dost, ale zkusíme vypuštění na šňůře. Tak, pokusíme se o vzlet na šňůře. Ukážu vám, co to ta šňůra je. Je to normální, tadyhle zvedně to Pavlis takhle, ať to vidíme, je to normální vlasec o pevnosti 10 kg tahu, takže 10 kg tahu by to mělo udržet. Na jedné straně máme takovýhle padáček, to aby jsme viděli konec té šňůry, až nám spadne, vlastně až se vyvlíkne z toho modelu. Celá ta věc se dá pořídit za pár, nechci říct korun, ale za pár set korun padáček a ta šňůra. Jedním koncem se připne k letadlu. Předvedu. Tak. Tadyhle ten kroužek se připne za tento háček. Háček by měl být vždycky na té straně, na kterou zatáčí model, protože vlastně když se podíváme na ten háček, tak to lano nebo to lanko nám ten model vlastně stlačí do, v tomto případě do levé zatáčky. Samotný model je seřízený na pravou zatáčku, takže smysl je ten, aby při tom vleku na šňůře ten model pokud možno stoupal rovně. Jakmile se vyvlíkne nahoře z lana, to znamená, že ten kroužek takhle spadne, tak letadlo přejde do pravé zatáčky, na kterou je seřízený. Čili letadlo máme seřízené na pravou zatáčku, na pravé straně je vlečný háček boční. Jo? Start probíhá tak, že pomocník drží model zhruba v této poloze a vyhodí ho ne dopředu, ale takhle nahoru, jo? Takhle nahoru. A ten, co tahne, drží druhou stranu toho lana. Délka toho lana by měla být až 30 metrů, já to dneska máme silnější vítr, tak já to udělám kratší, zhruba 15 až 20 metrů. Takže ten, co tahne, musí koukat na ten model, co dělá. Jakmile ten model začne jít do nějaké spirály nebo se začne chovat nějak špatně, tak klidně to lano povolí nebo klidně ho i zahodí. Jo? Takže teďko předám model tady pomocníkovi. Pomocníku prosím, pomocníku syne. A dáme si signál. Tadyhle zahákneš tohle, aby bylo zaháknutý, jo? Vem si to do ruky.
a já ti normálně řeknu, jo, a musí tam být ta hlavně v tom lanku, jo, a jenom to takhle vyhodíš nahoru, jo, já to zatím rozmotám, to by asi zatím na začátek mohlo stačit, máme zaháknuto, tak musí být tak v tom lanku, jo, a až ucítíš, až ti řeknu, tak to jenom takhle lehce vyhodíš nahoru, jo, tak můžeš, můžem, jo. Koukám na ten model, co dělá, vyhodím, jo, a model mi jde do pravé zatáčky, trošku nám houpe, tak to musíme ho trochu doseřídit, přidáme závaží. Háček je vždycky umístěný tam, na kterou stranu ten model zatáčí. Tak pokusím se zaklouzat. Jsem zmenšil tu výšku doleva, možná to bylo větrem, ale uvidíme, co to udělá teď, takže zaklouzávám. To vypadá líp. To jde trošku doprava. Ano. Jo. Ono to jak nebere zatáčky. Dobrý. No. Jo. To nebylo moc dobrý. Hezky. Ale dobrý? Už je stavě. On letí k nám. Hele, na tohle zážu. Hele. Co je? Matěj? Nazdar! Jdi za ním. Jo? To letí. Tak teď si ukážeme jednu takovou technickou zajímavost, a to takzvaný determalizátor. Je to zařízení, které zruší, nebo které, co mám říct, které brání letadlu nebo tomu modelu ulétnout v případě, že je termika. Od toho
slovo determalizátor. Je to jednoduché zařízení, které se používalo už někdy ve 30. letech minulého století. Jde o obyčejný doutnák z lněného provázku. Já jsem tady ten doutnák vyrobil z knotu do petrolejky. Celé zařízení funguje tak, že doutnák doutná, nastavíme délku toho doutnáku tak, aby třeba po 2 minutách nám dohořel ke gumičce, která drží tady vodorovnou ocasní plochu, a jakmile doutná ke gumičce, tak gumičku přepálí a výškovka se vyklopí směrem nahoru a letadlo na plocho spadne na zem, nic se mu nestane a neulétne nám. Tak teď si to předvedem. Poprosím asistenta, aby zapálil doutnák. Když tak podržím. Jenom ten konec zapál. První sirka. Máme jí dost. Tohle větru to kusy nedáte. Já mám když tak zapalovač. Doutnák nám začíná doutnat. Trošku ho rozdýmeme. A počkáme, až nám dohoří ke gumičce. Tam to zrychlím potom, víš. Jestli mi mezi tím neklikne baterka. Takhle to uděláme. Doutnák nám doutná, já to trošku poposunu. Tak. Pak se to vyklopí proti tobě, jak se nelekni. Zasnu. Tak. A to je to, co udělá za letu. Výškovka se vyhne pod takovýmhle úhlem a letadlo spadne na plochu a nic se mu nestane a neulétne nám. Tak děkuji za asistenci. Pane asistente, bratře. Tak. Výborně. Spoří 10 hektarů lesa, je to úplně. Jo. Když je hodně sucho, tak to neskoušejte. Takže, pejsek. Jo, já se jdu jenom natočit pejska. Takže, tady máme pejska.